Podívejte se, jak se domácí dokáží udržet útočné pásmo. Böhm střílí a je to gól! Martin Böhm navyšuje skóre dnešního utkání už na 6-1. A Jakub Neužil se teď po tom svém zákroku v brankovišti Kadaně zvedal z ledu opravdu hodně stuha. Podívejte se, kolik místa měl Böhm. Tento gól Neužilovi za vinu rozhodně dávat nebudu, protože severočeský brankář nemohl vidět skoro nic. Ještě Pabiška se tam pokoušel zakončit tu akci. No a je to 1-1. Taková nevinná střela od modré v podání Martina Böhma. Končí v bráně, takže Ústečí se moc dlouho z vedení neradovali. Čas 26.09, takže necelé dvě minuty. A jestliže to nebylo tečované, tak se od modré prosazuje Martin Böhm, teprve 17letý borec.